A hele, robíte tady? Áno, však to je pár, my tady všetci robíme. Tady zase sem to jde tež řek, ach jo, jdu pryč dom. Zase ty. Hele, máte alkohol? Áno, máme to ty. Máte ještě další alkohol? Áno, máme to, máte. Já jdu spát. A ty, běž pryč. Já jdu spát. Ej, zase tady spíš. Hej. Nech ho. A co? No. Ej, Sobota. Ej, Sobota. Zase se chceš být? Ej. Hej! Hej! Ja! Jdu za nima ven! Já jdu taky za nima ven!